Milí spoluobčané, od roku 1989 jste vždy na konci roku slýchali z úst mnoha politiků v různých obměnách totéž. Jak naše země vzkvétá, jak jsme všichni šťastní, jak věříme své vládě a jaké krásné perspektivy se před námi otvírají. Předpokládám, že nečekáte, že bych vám lhal i já. Naše země nevzkvétá. Velký tvůrčí a duchovní potenciál našeho národa byl zmařen. Celá odvětví průmyslu jsou zničena a to, o co je zájem, se dováží z ciziny. Vláda, která se zpupně nazývá demokratickou, je připravena odevzdat i zbývající pravomoci do Bruselu a čekat na nové příkazy. Ve společnosti opět vládne strach. Mnozí si už zase zvykli něco jiného říkat a něco jiného si myslet. To však není nejhorší zpráva. Nejhorší je pokračující všeobecný úpadek, který se skoro nikdo nesnaží zastavit. Naopak, je stále zřejmější, že úpadek je cílem a prostředkem uplatnění cizích zájmů. Někdo parazituje na problémech, které nám způsobil. Ještě nedávno by mě političtí oponenti a novináři mohli napadnout, že se jen snažím strašit. Dnes ale máme všichni osobní zkušenost a důkazy, že nejde o strašení. Za poslední 3 léta to byla pandemie COVID-19 a přehnaná protiopatření, která způsobila mnoho škod podnikání a kvalitě života. Za to výroba na nejvíc problematických vakcín přinesla velké zisky v korupčním prostředí. Následovala dlouho připravovaná akce údajně pro zlepšení životního prostředí. Green Deal, takzvaná zelená smlouva. Ačkoliv nejde o smlouvu, ale o diktát Evropské komise. Občané a podniky v Evropské unii podle tohoto projektu mají platit za vypouštění kysličníku uhličitého a metanu. Green Deal přírodě nijak nepomůže, za to ale ničí podnikání a životní úroveň v zemích Evropské unie. Ale likviduje i zemědělství a potravinovou soběstačnost novými unijními nařízeními a směrnicemi. Občané již nyní platí vysoké, někdy zcela zničující částky, zejména za energie a potraviny. Cílem tohoto zeleného šílenství je zničení evropské civilizace jako takové. V únoru letošního roku napadla Ruská federace Ukrajinu. Tomu předcházelo 8 let trvající genocidní ostřelování Donbasu, následující po politickém převratu řízeném Spojenými státy. Po invazi na Ukrajinu byly proti Ruské federaci vyhlášeny hospodářské sankce a zabaven její majetek v zemích západu. Následovaly ruské protisankce. Kvalifikované odhady se potvrdily. Na sankce ve skutečnosti nejvíc doplácejí státy Evropské unie. Následná inflace okrádá občany o jejich těžce vydělané peníze. K nejpostiženějším patří Česká republika v důsledku opožděné a zcela nedostatečné reakce současné nejhorší vlády za posledních 33 let. Současný úpadek dosáhl takových rozměrů, že v jistém směru je horší než na konci minulého režimu. Tenkrát, stejně jako dnes, neměla naše země vlastní zahraniční politiku ani další znaky politické nezávislosti a státní suverenity. Ale byla schopna do značné míry autonomně hospodářsky fungovat. Československo sice postupně zaostávalo za vyspělými zeměmi západu, ale bylo schopné vyvíjet, vyrábět a vyvážet náročné produkty, včetně rozsáhlých investičních celků. O tom se nám dnes ani nezdá.
Od listopadu 1989 si velká většina občanů, včetně mne, slibovala nejen důsledné uplatňování občanských a sociálních práv, možnost cestovat a nezávisle uplatňovat svůj talent a píly, ale hlavně postupné vyrovnání životní úrovně se zeměmi vyspělého západu. K tomu ale nikdy nedošlo. Nadnárodní koncerny byly dobře připraveny převzít prakticky bezplatně naši vyspělou výrobu, zrušit domácí aplikovaný výzkum a vývoj, ponechat v zemi převážně jen montovny a sklady a do nich dovážet nekvalifikované pracovníky. A hlavně vyvážet z naší země kapitál. To, co zde zůstává, jsou jen nízké mzdy. Vláda, již jsem byl členem, tomu nemohla zabránit, protože byla menšinová. Jsme opravdu hospodářskou kolonií a politickým protektorátem zemí západní Evropy, které jsou samy politicky a čím dál tím víc i ekonomicky závislé na Spojených státech amerických. Přesněji řečeno, na jejich hlubokém státu a nadnárodních korporacích. Proto u nás vládnou slouhové slouhu. Máme prý závazky ke spojencům. Máme ale pokládat za spojence někoho, kdo nám úmyslně působí škody? Jak je to možné, že naše země dospěla až sem? Vysvětlení je jednoduché. Většina našich vlád pracovala pro cizí zájmy, ne pro vlastní občany. Ta současná se od nich liší tím, že to činí až s groteskní otevřeností a arogancí. Máme-li přežít jako národ a ne jako vymírající skupina chudých anonymních nádeníků a spotřebitelů, nemůžeme si prostě dovolit mít vládu prosazující výhradně cizí zájmy. K něm patří i vyvolání a rozšíření války v Evropě, aby stejně jako po první a druhé světové válce nadnárodní korporace vydělaly na poválečné obnově. Tuto hru s ohněm hrají z pohodlí svých exkluzivních nemovitostí. To my máme být uprostřed ohně třetí velké války. Občané se právem bouří, i když je média hlavního proudu ujišťují, že je vše v nejlepším pořádku. Tato média organizují i prezidentskou volební kampaň tak, aby se občané vybrali z kandidátů, kteří se zdají být různí, ale to podstatné mají společné. Jsou zárukou, že dnešní vláda bude moci dál pracovat pro cizí zájmy. Protože i ta média je dlouhodobě prosazují a spolu s vládou nás vedou do pekla války. Společnost, o kterou máme usilovat, musí být spravedlivá. Z plodů země a jejich občanů mají mít prospěch všichni, kteří jsou, byli nebo budou prospěšní společnosti a také ti, kterým to jejich zdravotní stav nedovoluje. Ve střední Evropě na počátku 21. století není důvod, aby spravedlivý legální příjem neumožňoval důstojný život. Zvlášť velký důraz je třeba klást na vzdělání. Jen tak obstojíme v konkurenci plných a pracovitých národů. Cíle vzdělání musí být náročné. Každý by měl mít možnost dosáhnout takové úrovně vzdělání, jaké je schopen, aby mohl být úspěšný a prospěšný. Nelze přihlížet šíření vyloučených lokalit a no-go zón. Ve velkoměstech západu vidíme, kam tato nedbalost vede. Potřebujeme policii a justici, které neignorují zákony a které si nevybírají, koho za stejné zločiny stíhat a koho ne. Její příslušníci nesmějí být povyšováni za nadržování zločincům a trestáni za důsledné vykonávání povinností. Korupce dokáže rozložit každou společnost.
prezident může na základě pravomocí daných ústavou dokázat víc než 100 000 shromáždění právem rozhořčených občanů. Pokud mu nechybí vůle a vědomí povinnosti k lidu vlastní země. Ano, budu-li zvolen, odvolám tuto vládu. Jmenuji vládu skutečných odborníků a vyhlásím nové volby. Vstupujeme do roku, který bude velmi těžký, ale to, čemu se musíme vyhnout především, je rozšíření válečného konfliktu až do České republiky. Přeji vám všem moudrost, odvahu a sílu do příštího těžkého roku.